Dobrý den, zdraví vás Avatáre Klexon u dalšího dílu z NC Boxu. V dnešním díle vám tady ukážu jednu malinkou změnu. Ukraftil jsem si RF monitor, je to právě ten blok, na který jsem potřeboval použít machine frame. Bohužel jsem zjistil, já jsem si ho pořádně nevyzkoušel v kreativu, tak jsem zjistil, že v podstatě není nijak moc užitečný oproti tomu, co jsem tady měl přes ty gatey, přes to spínání toho dieselového generátoru. Bohužel já jsem si myslel, že bude umět prostě nastavit hladinu, minimum, maximum a bude hlídat prostě ten rozdíl, jakmile to dojde k jedné hladině, vyšle signál, jakmile to klesne na tu nižší hladinu, vyšle to taky signál. Bohužel tohle toto neumí. To bude umět až zřejmě ten Energy Monitor z Ender.io, na který zatím nemám ještě prostředky, nemám na to potřebný stroj, abych to dovedl vykraftit, takže pekli jim natočil video, kde vlastně to spíná za pomocí těch gate z BC transportu a za pomoci togleče, je to takový redstoneový obvod. Opravdu je to šikovný, je to hodně levný, dělá to přesně to, co má, hlídá to horní hranici, hlídá to spodní hranici. Když je energie mezi těmi hranicemi, tak to nic nedělá, jakmile to dorazí k jedné z těch hranic, tak to generátor vypne nebo zapne. Takže fakt užitečná věc, já link na jeho video hodím pod svoje video, takže se na to určitě podívejte. Do začátku to hodně pomůže, dá se to použít na více zařízení, více přístrojů. Je to fakt perfektní, hlavně je to skoro zadarmo. Oproti tady tomu bloku, který právě schroupnul ten machine frame a v podstatě to dělá akorát to, že vy si můžete vybrat blok. Má to dosah jakoby 3x3 bloky, to znamená jeden blok na každou stranu od sebe i v prostoru. Vy si vyberete, jaký blok chcete. Tady jsou souřadnice toho bloku, je tady s čím to umí pracovat, co má v dosahu. Bohužel přímo ten generátor to třeba nějak nevidí. Nicméně mě tedy zajímá tady ta energy cela. To by měla být tady ta. Můžete si tam nastavit, aby to nic nedělalo. Po případě, aby to vyslalo redstone signál, pokud tady v té energy celé klesne energie pod hranici, kterou vy si tady určíte. Takže já tam nechám třeba 50%. A dám tam, že chci, aby to vyslalo signál, jakmile v té energy celé bude více, jak 50%. Nebo můžu tam třeba nechat ještě nějakou rezervu, dejme tomu 80%. Teď je to takhle nastavený, takže ono to hlídá teď tady tu energy celu. Bohužel to neumí hlídat dvě zařízení, prostě to hlídá jenom jedno. Cokoliv změníte, tak se to změní pro všechny. Takže to je trošku zklamání, já jsem myslel, že to aspoň bude umět hlídat dvě zařízení, že bych se u jedné energy cely nastavil nízkou hladinu nebo vysokou hladinu, u druhé zase tu nízkou a ono by to vlastně hlídalo ten rozdíl, bohužel tak to nefunguje. Takže energy celu máme teď na 80% zhruba a tento blok vyslal redstone signál, já ho mám připojený přímo na ten snímač toho dieselového generátoru, takže on se vypnul. Jediná jeho výhoda oproti té gate, co jsem tady měl předtím mi to prostě strašně rychle spínalo, vypínalo, protože to hlídalo jednu tu hranici, tak snad jediná výhoda tohohle je, že já když tady třeba zapnu nějaký proces, dejme tomu drcení redstoneu, tak začne ubývat energie a on se sepne po nějaké době, ten generátor, jo, že vypnul se, zapnul, ale nedělá to už tak divoce, už tam je prostě delší interval. Záleží na odběru, když je ten odběr malý, tak ten interval je možná i delší. Jo, takže prostě to spíná v takových rozumných intervalech. No, v podstatě ušetří to energii úplně stejně jako ten systém, co jsem tu měl předtím. Nicméně na hlučnost a na takovou tu fyzickou opotřebovanost toho generátoru, který by v reálu brzy odešel, tak je tohle to pro mě takový schůdnější. No. V podstatě ten účel zůstal stejný, efekt to má úplně stejný jako předtím ty gatey, nicméně je to takový, netrhá to tolik uši jako tamto. Takže já to zatím nechám takhle, když už jsem si tady ten úžasný blok ukraftil, úžasně drahý, zatím se neobjevil jeho hlavní asi výhodu, nevím, pokud o tom někdo něco víte, tak mi napište, jak by to šlo ještě využít. V podstatě to umí hlídat tedy jeden blok, který si vyberete, který to má v dosahu a na tom bloku to umí hlídat jednu hranici, no, nízkou, vysokou a v procentech. Nevím, jestli to umí něco víc, prostě jsem na to nepřišel. Takže takhle mi to tady bude fungovat.
Do budoucna si chci udělat ještě asi jeden diesel generátor. Udělám si i nějaký ty endertanky právě na tu ropu, protože ta docela rychle ubývá. Takže tady mi to spíná ty rafinérie napevno, ale je to hlídaný tady o ty energy cely, takže jakmile je odbyt tady, tak se sepnou i rafinérie, protože je i odbyt do generátoru, takže v podstatě tady to nic nežere, když zbytečně není odbyt, takže se to spíná opravdu jenom, když je potřeba. A jak už jsem říkal v minulém díle, ty dvě nebo ty tři rafinérie, to stíhají to bohatě, to stíhají ty dvě, ta třetí je jako rezervní, takže ideální takový okruh, neplýtvací. No a v dnešním díle já si tady zapnu tedy emeraldový chipset. Jo, teď je vyšší odběr, to znamená, že začne klesat hladina těch energy celek, to znamená, že motor poběží naplno, generátor, takže za chvilku to začne vyšťovat všechny energy cely. Takže proto si chci udělat i druhý diesel generátor, když už tu mám jeden, když už mám tu ropu, tak mi tady pojedu dva. Na to si potřebuji udělat ještě ale lepší energy celu, která by byla právě hlídaná tady tím blokem. A na tu lepší energy celu nemám ještě přístroje. To znamená, že v dnešním díle budu craftit přístroj, o kterém jsem taky mluvil. Je to z Ender.io Alloy smeltírna. Takže ta je potřeba, vlastně je to taky klíčový přístroj pro dohrání, nebo pro ne pro dohrání, pro hraní Infinity Evolve na Expert mod, protože přes něj jdou dělat slitiny, které jinak udělat nejdou, ještě možná v Arc Furnace z Immersive Engineeringu, nicméně já tu alloy budu potřebovat teď. Já si tady nám ještě vypíc tedy, když už je tak velký odběr, tak ať je ještě větší, nechám si tam vypíc i nějaký železo. Tady se mi tedy přetváří redstone na cinnabar, takže toho mám dost, teď mi opět, nebo pro změnu mi zase dochází ferrous orečko, takže už můžu mít zase 50 shiny ingotů, až bude ferrous. No, já si to nechám, zatím nepotřebuju to, tohle si odložím taky sem, až to tady dopracuje, dám si tam pulverizovat železo. No a alloy smeltírna má tady opět takový vychytaný recept, já už jsem se na ní koukal, je tam potřeba crushed obsidian, to už umíme, je tam potřeba basic capacitor, tam je potřeba signalum, to je vlastně už zapotřebí na to ten, zase mi padl název, ten magma crucible, protože je tam potřeba právě rozstavený redstone už. Když se podíváme, jde to vyrobit právě jenom v Tinker's Construct peci. Takže destabilizovaný redstone, to znamená rozstavený redstone, nějaká měď a nějaké stříbro, ingot stříbra, tři ingoty mědi a kyblíček redstoneu. Takže já redstone mám, ku podivu. To jsem si fakt nepřipravoval, to jsem tak dobrý. Ne. Já myslím, že z jednoho redstoneu, ze redstoneového prášku je stovka, je 100 milibaketů, jo. Takže budu potřebovat jich 10 na jeden kyblíček. Já si to tam asi to dám toho víc. Já si tedy ještě skočím pro redstone, tady si odhodím. Něco se tu přepálká, se tam tady odsud, ať tady toho nemám moc. V podstatě, já to budu dělat po těch 10, ať mi tam pak nezůstávají zbytky v té písce. Takže si ještě skočíme pro redstone. Skočíme si dolů, taky bych chtěl ten jetpack, nicméně na to tak ještě nemám prostředky. Na ten jetpack, na který já chci. Tak já myslím, že ještě takhle 3, tam ne. Sem. Takže máme 2 kyblíčky, bude 5 kyblíků, to znamená prostě dost. Já si vezmu tady jeden ten odlévátor, když už tady mám ten přístroj, ne, jak už jsem říkal v minulém díle, stačilo by ho prostě tady si otevřít výstup a nasadit si ho sem, ten tank, prostě ho tam placenout a on by to do něj taky uměl vtékat, nicméně když už jsem si ukraftil ten fluid transposer, který se brzy taky hodí, tak to nechám přetýct přímo do něj. Takže tady máme hotovo, tady taky, ono to trošičku zlobí ta grafika, nicméně máme tu 5000 milibaketů rozstaveného redstoneu. Já si tady možná ještě nechám dotavit další, tady si půjčím 1, 2, ať to zatím pracuje. Tak, já to tady nechám rozstavit a nebudu na to čekat. Jinak tady to funguje perfektně, že když si, já se podívám, jestli mám prázdno,
mám prázdno. Když si takhle kliknu na jakýkoliv z těch barelů, tak ono se tam přesune a ten barel nebo ten tank už to přepustí do pece, takže máme tady za chvilku 4000 nebo 5000, jsem říkal, 5 kyblíčků rozstaveného redstoneu. Je na to potřeba dále tedy na jeden kyblíček jedno stříbro a 3 kopry. Já už asi začnu pracovat s ingoty, ta orečka si přesunu, protože z nich jsou bonusový materiály, takže ty já tady nezískám z té Tinker speci, Tinker's Construct. Takže ještě jednou, jak jsem to říkal, stříbro a měď. Podíváme se, co tady máme. Něco málo možná, jo, stříbro, jo, takže 5 ingotů stříbra a nějaká měď tady je taky, ta byla potřeba 3x, to znamená 15 ingotů, jestli dobře počítám. Takhle se to tam naháže, já to tady nechám tavit a pustíme se do další části. Crushed obsidian už mám připravený, pravděpodobně bych zkusil, možná, že bych si připravil i ten lumium ingot. To se dělá podobně jako ten redstone, akorát, že je potřeba rozstavit zase glowstone. Takže cín a stříbro, opět jedna ku třem a kyblíček glowstoneu. Tady myslím, že z prášku je 250 milibakitů, ze samotného glowstoneu by měla být tisícovka. Kolik jsem toho vzal? Vzal jsem toho hodně. Aha, mně stačí. Já zkusím taky z pěti. Ono to bude potřeba pak víc, ale takhle na tu zkoušku si myslím, že by to mohlo být ideální. Nemělo by to tam přepouštět, když v tom druhém něco je. Když je tady redstone, tak by to mělo naplnit tady ten vnitřní buffer. Já si nicméně tady ten zatím přepustím. On se ten redstone bude pak ještě hodit. Jo, tak z jednoho glowstoneu máme tedy tisícovku. Tak já tam dám všechny. A tuším, že z jednoho prášku je 250. Takže ze 4 prášků máme to samé co glowstone, takže je to jedno, co tam dáte. Tak redstone je přepuštěný, dáme si sem přepouštět glowstone. No, je to trošku pomalejší, ty prášky byly rychlejší, nicméně zase bylo potřeba rozstavit 4 na ten blok. Tak to tady nechám také pracovat a jdeme se podívat dále. Iron bar, machine frame máme hotový, basic kapacitor, tam už je potřeba signalum a lapisová elektronka, to znamená lapis a redstone. Doufám, že mám tedy lapis, ale měl by být. Mám ho docela dost, takže lapis a redstone, lapisu si vezmu ještě trochu. Oni budou potřeba poměrně dost, teď v čem se to kraftilo, tady se to kraftilo. Tak já si tam nejdřív vyskládám recept, to znamená tady byl lapis a dělám něco špatně evidentně. Ne, nedělám špatně nic. Ono to asi čeká tedy na proud, takže zapneme z energy cely šťávu. Co mám špatně, že se mi tady neukazuje proud, nebo on se ukáže, až se to nažhaví. Žhavil béda, žhavil drát, jo, je to tak. Takže já si tady vyklikám v podstatě asi co půjde, ještě tam dáme trochu redstoneu, tak. Máme tedy hodně moc elektronek, super. Lapisy asi vezmu, redstone tady mohu nechat, vypneme proud, protože tenhle přístroj myslím žere pořád, i když nepracuje. Tak zdá se, emeraldy nám zmizely, tak já si je přesunu sem. A co mi chybí? Co mi chybí na to, abych mohl dát zpracovávat machine frame? Podívám se. Intricate jo, ten dance, jasně, ten jsem si myslím nechával tady už zpracovat, super, tady mám nějaký drátky, taky super, já jsem si byl líný, jsem donej struhličku, tak si dávám zatím uhlí tady na zeď, ono to taky tak funguje, takže zásobička uhlí, kterou musím ručně přeposílat nebo přesouvat,
Semne. Tady dáme dance. Jo, a objevili se nám oba dva. A kolik mám těch základních? 8. To mi zatím stačí, tak já tady nechávám zpracovat nebo vytvořit ten machine frame resonant. On se bude brzy hodit na ty endertanky. Takže teď mi to teda, když už ne do teďka, tak teď by mi to mělo vycucat tu moji energii. Klesá to, ale ono to stíhá trošku i doplňovat. On nezapomněl, co tady dalšího. Tak, já si tady vycucnu ten glowstone, nebo on už je, 5000 milibucketů. Podíváme se, co na to Tinker's konstrukční pícka. Já si myslím, že bude spokojená a ona mi to tady vysignaliovala už sem. OK, to se vůbec nic neděje. To je možná i ideální, nezdržuje to, je chytřejší než já. Tak já si tam dám přepustit ten glowstone. Možná si to nejdřív ještě vypnu, kdyby se nějaká ta surovina pak rozstavila dřív. Takže glowstone jde dovnitř, paráda. A redstone, ten si tam pak můžu dát taky, ale nebudu tam teďko míchat. A mrknu se tedy ještě, co tam bylo potřeba za kovy. Takže na jeden kyblíček glowstone je potřeba ingot stříbra a 3 ingoty cínu. Takže opět zase 5 a 15 stříbro a cín. Takže 5x stříbro. A tentokrát tedy cín, mám tu jenom tady ten, asi jo. Kopr, hele, já jsem měl 2 kopry, ha. Tak 15x tedy cín. Šup tam s tím do pece. A tady už si teda můžu zapnout, o, nemělo by se nic stát. Maximálně mi tam zůstane glowstone, tak si to pak doodlévám. Tak, máme tedy signalum, což je fajn, já si tady ten... Ono by to nemělo s ničím zareagovat, když si to tam nechám taky přepustit. Uvidím. Snad by se to nemělo nějak slít s něčím jiným. Tak, elektronky, já si myslím, že mi jich bude stačit zatím jenom pár. Takže si dám zbytek sem. A u čeho jsme to tedy skončili? U tady těch basic kapacitorů. Takže lapisová elektronka máme, redstone chipset, ten mám dole a signal na jet, který můžu mít kolik chci, skoro kolik chci, když budu poctivě kopat. Já si tedy vezmu nějaký tady ty chipsety redstoneový, asi možná sudý počet, třeba 30, tady jsem si chtěl odložit jenom ty tenky, já ti pak nehledám, až budou opět potřeba. A trošku si tady odložím, nechci, signalum chci, OK, zbytek si to můžu nechat. No a ukaž se, co si chtěl, si nugety a tohleto. Já se udělám jenom dva, oni budou určitě časem potřeba víc, nicméně ty suroviny ještě pořád jsou pro mě cený, takže nechci plýtvat, snad to nebudu muset craftit pořád dokola. I když možná tedy, když už o tom přemýšlím, tak si udělám ty machine frame 4, protože určitě budu chtít ještě segmil. Jo, a ještě je potřeba přímo tady. OK, takže ještě dva. A ještě asi dva. To znamená, že mi chybí elektronka. Jo, a chybí mi nugetkové. Tak takhle 6, uvidíme, jestli mi to bude stačit, doufám, že zatím jo. Tak a dále tam bylo potřeba tedy lumium a iron bars. Iron bars nějaký mám, ale je to málo, železa tu mám taky málo. Tak si vezmeme třeba 2 stáčky, teďko už je ho poměrně dost. No, myslím, že těch 16 by mohlo zatím stačit. Uvidíme. Uvidíme, řekl slepý. Co na to Tinker's konstruktní pícka opět? Opět říká, že má splněno, zůstal tam ten redstone, paráda. Ten já si pak zpracuji za kamerou. Jo, a budu chtít ty machine framey, které mám dole. Hop, hop, hop. Jeden a druhý zatím. Tak
trošku pobíhání ho. Lumium, tohle všechno máme, takže jeden a druhý, super. A napadá mě tak čirou náhodou, že si to chci naskenovat. Umí to skenovat i tady ty bloky třeba. Jo, zdá se, že s Ender IO to kamarádí. Jo, to je Thermal Foundation nebo Expansion. Foundation, aha. Tak proč ne? Ale má to rádo oba dva mody. Zdá se, dobrá. Tak pokračujeme dál. A teď přijde ta složitější část, otravnější, bude potřeba Iron Furnace, to znamená i kamenná pec a Iron Platy. Já už jsem se koukal, že je potřeba ta Iron Furnace do každého z těch tří zařízení. Takže já si ukraftím rovnou třikrát. Já jsem řeknu, nemám tu náhodou, nemám. A je to z double kompresovaného, jinak tady mi tedy běží generátor cobblestoneů, ten vlastně běží zadarmo. A zaplňuje se mi tady do toho compacting droveru. Je tam už 799 double kompresovaných cobblestoneů, tady už nám ukazuje, nebo už tady funguje i ten ukazatel. Já když takhle budu odendávat, tak vidíte, že to je poměrně rychle dolů, protože ty kompresované zaberou největší část. Takže ještě asi kousíček zbývá, je škoda, že tam není vidět, kolik ještě kusů, no, je tady vidět jenom prostě odhadem procentuálně, je to zaplněný, tak dejme tomu z 90%, nicméně není tam ještě žádný upgrade rozšiřující, jo, je tam jenom ten ukazatel toho statusu, není tam žádný rozšiřující, takže není problém tam pak hodit nějaký železný rozšiřující slot a kapacita se z několika násobí, takže na to, že to je pořád bez upgradeu, se tam toho vejde strašně moc. Já si vezmu tedy stáček těch, ono to není z double, ono to je z těch komprimovaných jenom, že jo, nebo z double. Já myslím, že ne, že ta pec se dělá jenom z jednou kompresovaných. Jo, je to tak, jedna, druhá, třetí. Super, super. Vrátíme. Tak máme tři pícky, vezmu si železný pláty. A budu potřebovat teda třikrát Iron Furnace. Mám, což je fajn. Iron Furnace, tu mám myslím i dole, nebo nemám. Ale já i dole nemám, tak abych si mohl ukraftit ještě to jednu. To znamená 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ať to mám kompletní set. Když už to kraftím, ono se to tam pak bude hodit třeba na něco, takže 4, 1 do zásoby. Potřebujeme tedy, já začnu třeba tou elektrickou furnejskou. Iron furnace, jaký je mezi nima rozdíl? No určitě ta elektrická bude o fous lepší. No uvidíme, nebudu to teďko zkoušet, možná si tam pak ukraftím rovnou dvě tedy, ty iron furnejsky. To znamená nějaký obvod, já si je vezmu všechny, byly tam potřeba nějaký kabílky, jsem si tam teď nějak nevšiml, ne redstone, jenom redstone, no jenom, no, ono ho je dost, takže jenom. Tak já si udělám teda dvakrát tupec, takže takhle, takhle a dva obvody, jedna a druhá. A potřebuji tedy Advanced Machine Casing, to je trošku složitější. Basic Machine Casing, to je docela jednoduchý, takže Iron Platy a železný chipset, který už tady mám taky. Těch tu mám víc než dost, víc než potřebuji. Takže proč ne? Takže takhle, a co to bylo, ty Iron Platy? Jo, máme Basic, potřebujeme tedy Advance a na to je potřeba Refined Iron Plate, to znamená ze stýlu. Advance Alloy, to znamená tady to. Iron Platy, bronzový platy a cínový platy. Dvakrát by to mělo stačit, zdá se. Já možná i nějaký budu mít připravený. Jo. Takže třikrát. Třikrát a iron ty jsem měl, já tady mám i ty, dense, refine, iron a dense, refine, tam byly potřeba jenom ty refine, že jo, ne ty komprimovaný,
No, uvidíme. Nevím teďko, jestli to mám správně. Jo, asi jo. Tohle se tedy přepeče. Nevím, jestli by to šlo přepíct i v něčem jiným než v ICčkový peci. Já schválně to zkusím třeba tady v redstoneový. A tam nám jenom jedno a tak to tam vložit nejde. Tak to vypadá, že to bude umět opravdu jenom tu ICčkou. Tak ještě jsem si sem tedy položil. A ono to nejde ani v ní. A je pa to. Jo, ono to chtělo kompresor, ne pec. Jestli jsem se, nebo asi jsem se špatně podíval. Advance, jo, kompresor, vložit do kompresoru, jasně. Tak, kompresor máme taky, ono to tady bude pracovat. A podíváme se tedy na další věc. Refine iron, ten mám, carbon. Karbonové pláty, ty se dělají ze surových karbonových fibrů. To nevím, co to jako je, nějaký konektory, nevím. Takže to je z coal powderu, to je přepulverizovaný uhlí, to už jsem si tady dal v pulverizéru. Stačí, když tam dáte třeba, jak já kopu slktačem, nebo občas kopu slktačem, orečko s uhlím, takže když sem dáte orečko s uhlím, tak vám vypadne klasický uhlí a jako bonus je tam právě ten prášek. Po případě, když tam dáte rovnou uhlí, pokud to někdo neznáte, tak je už přímý produkt, přímo jenom ten prášek. Několik z jednoho uhlí, teď nevím přesně kolik, nicméně mám ho tady víc než dost. Já si myslím, a tak já si vezmu třeba stek. A když už, tak já si tam dám taky předrtit to železo. Ať to pracuje, aha, tak ono to stíhá v pohodě, jo. Ha, se sám divím. Ještě se stíhá i vypínat ten diesel generátor, tak ono to žere méně, než jsem čekal. Tak jo, proč ne? Ale stejně si udělám dva, haha. A ještě si chci udělat i vodní elektrárnu. Tak, jo, a ještě, když už jsem byl dole, tak jsem si mohl vzít rovnou Advanced Alloy a koukám, že málem už se zabijím, což není fajn. Že byla moje první smrt jenom takhle trapná, jakože jsem nepozorný a skáču dolů a zabijím se pomalinku ve svém baráčku. To by se vám líbilo. Tak, potřebujeme, jo, potřebujeme to hodit do kompresoru. Takže já to udělám asi ze všeho a ještě ze dvou. Tak máme jich 8 a hopla. Opět tedy ke kompresoru, je vidět, že už je potřeba ten jetpack. Ten by mě přece jenom trošku možná stlumil, že bych si vzpomněl, že mám zmášlou mezerník. Je to tam potřeba tedy kolikrát? Dvakrát. A dvakrát a vypadá to, že už by to mohlo být. Tady se mu další drátek. OK, jednou to máme, ale hele, jo, mě tam nedal ten upgrade. Já mám plno, tak já si něco třeba tohle si položím sem. Ne, já si tam dám spacák. Já si tam dám spacák. Tak, máme to už dvakrát, to mi zatím stačí. Máme všechno. Advanced Machine Casing. Počítám, že to asi naskenovat nepůjde, ICčko. OK, počítám dobře. Takže neumím počítat. Tak, máme copper ingot signalum. Copper tady nějaký je, poskládá se to. Poskládá se to, máme indukční furnejsku, paráda. Indukční furnejsku máme. Nebudu tam asi plejsávat, ona podle mě bude jenom rychlejší. Možná s těmi upgradey bude efektivnější, nevím. Fakt to ICčko moc neznám, takže já ji využiju jenom vyloženě na ten crafting. Já si pak přeštu chat, teď nějak nestíhám, takže se omlouvám. Crushed obsidian u sebe nemám, nicméně by měl být někde. Třeba tady. Potřebuji 4. Tak. A máme alloy smeltery. Super. To je přesně to, co jsem chtěl od začátku, co jsem začal hrát. Vezmu si ještě tady golden pipeu. Já to zatím prdnu. Sice jsem říkal, že každý tady ten chlívek bude pro jeden mod, nicméně nechci roztahovat kabely na obě strany, protože ten generátor ještě budu nějak tady překopávat. Takže dočasně to tady připlácnu
k těm redstone, k těm thermal expansionům, expansionovým věcem. A proč plýtvat trubkou, když to můžu placenout přímo takhle sem. Takže Alloy smeltírna, super. Funguje s tou pipou. Zdá se, že ještě bychom udělal nějaký upgrade, aby to bylo rychlejší, ale to asi až v příštím díle. Já se jenom podívám tedy na Ender.io. Ty upgradey, ten první basic kapacitor tam myslím vložit nejde, že tam bude vložit až ten double. Takže to jsou ty dva basicy a jedna a blaze powder už je potřeba. Energetic alloy. Takže tady už můžeme dělat právě energetic alloy, to je jeden z důvodů, proč jsem to chtěl udělat. Jednak to je teda v Arc Furnace, ale myslím, že tam je dražší, 512 RFX za tík a 200 tiků. A v Alloy smeltírně to stojí 10 000 RFX. No, to je jedno, prostě je to tam dražší, haha. Možná i rychlejší, nevím, ale 200 tiků není málo. Takže já to budu dělat v té Alloy smeltírně, tam budu použít pak i ty upgradey. Takže tohle až v příštím díle, takže máme tedy Alloy smeltery, což je velmi tedy fajn, já se ještě jenom mrknu. Recepty, tady jsou recepty. Jo, co tady všechno jde a jde tady toho poměrně dost. A něco z toho půjde pravděpodobně jenom tady. A co jsem taky chtěl, je právě ten nether quartz, takže ještě v tomhle díle si tam loupnu trošku nether quartzů. Tady nějaký máme. A důvod je ten, já zkusím jenom, no a tam všechno, jestli budu muset přepnout mod nebo ne, vzalo to 4, takže snad ne. Protože já bych si chtěl udělat taky, ani jsem se tam nekoukl na recept, takže doufám, že nebude stíženej. Kde pak to máme? Jestli to tady vůbec máme. Fuse quartz, rezervoár, tohle chci. Jo, takže jo, to vypadá, že to zůstalo stejný, takže potřebuji 4x tahle skla, 4x obyčejný skla a kaldron. To všechno 2x, abych získal 4x rezervoár. Takže jo, takže 8 tady těch skel. Fuse kvarcových skel, blast resistant, to znamená, že by měli odolat i výbuchům. Takže teoreticky nevím asi do jaký míry, ale myslím si, že prostě cokoliv uvnitř obehnanýho těmito skly bouchne, tak by to nemělo nic poškodit. Možná bych to do budoucna využil třeba na nějaký reaktor, aspoň bylo dovnitř vidět. Ale raději si nejdřív vyzkouším, jakou pevnost ta skla mají. Tak já si zatím připravím recept. Kaldrony mám nějaké, akorát dva nakradené. Bylo to takhle křížem plus obyčejný sklo. Ne. Ha. Co je tu za zradu? Rezervoár. Jo, oni jsou potřeba jenom 2 a 6 jakýchkoliv. Aha. Tak proč ne? Tak to řeknu, ne? Alespoň ušetřím. Tak, jednou, dvakrát a tady to, pokud to někdo neznáte, já si vezmu kyblíček s vodou. Tady mám ten svůj zdroj nekonečné vody. Dejme tomu, třeba tady to zařízení potřebuje vodu, aby fungovalo. Já ho tam musím kyblíčkovat nebo dostávat jiným způsobem. Tak já to takhle udělám názor, nějak tě to vidět, dám to takhle pod to. Nevím teda, jestli to bude umět pracovat přímo s tím. Když vy to dáte takhle 4x, ono se to krásně spojí. Teď do toho dáte 2 kyblíčky od vody. Ono by si to mělo doplnit jako nekonečný zdroj vody. A teoreticky, nevím, jestli to půjde jakýmkoliv wrenchem. Jo, půjde. Když na to kliknete, ono to má změnou texturu, tak už to pumpuje kamkoliv může. Takže v tomto případě to může pumpovat tady do toho carpentru. Takže ho to bude automaticky doplňovat. Je to vlastně nekonečný zdroj vody. Takže to krásně, kdykoliv to ubere tady vodu, tak to tam automaticky doplní. Není na to potřeba energie, není na to potřeba nic. Čili nech toho. A pak je to ještě dobrý. Pak je to ještě potřeba. Plácám. Právě to chci, no udělal jsem to hlavně kvůli tomuhle Ignus Extruderu, kde je potřeba ta voda taky doplňovat, to znamená,
Když já si to kopnu asi takhle pod, zatím na výšku, tak... tak se to sem tak hledá. Ono se to taky spojí do multibloku, já si zatím tady odložím. A kyblíček mám kde? Kyblíček mám... kde jsem nechal kyblík? Je... proč mi na ně čili šaháš? Kluci ušatý. Jo, oni mě šli chránit, když na mě čili zaútočil, nebo co. Já teď přemýšlím, kde mám kyblík. Asi na druhý liště, že jo? No jasně, kde jinde. Takže já potřebuji dva kyblíky vody opět. Takže jeden. A ještě druhý. No a máme opět nekonečný zdroj vody. Když do toho břinknu klíčem. Umělo by to i tady to kladívko. Ale ono to mi to kladívko. Ono by to možná nakonec umělo i rukou, ne? Holystone, proč tu mám holystone? Ach, proč ne? Rukou by to umělo taky, to asi ne, asi jakýmkoliv nástrojem, co prostě umí měnit směr ze strojů a tak dále. Takže já tady nastavím, že chci mít ze spoda vstup, jo, a už se to doplní krásně vodou. Už můžu nechat generovat třeba hladký kámen, který vlastně nespotřebovává lávu, ale spotřebuje vždycky kyblík vody, 1000 milibaketů. Takže od teďka mám i nekonečný zdroj vody, takže to bude doplňovat. Až pak bude i přísun lávy nějaký automatický, tak vlastně o vodu se nemusím starat. Budu doplňovat už jenom lávu a můžu dělat obsidian. Takže tohle jsem chtěl, tohle jde použít pak i, myslím, sice to už je techničtější část a k té botany se to moc nehodí, ale mělo by to jít použít i tady na tenhle ten apotekry. Petal apotekry, mělo by to jít použít i na Tomcraft. Nevím teda, neskoušel jsem to, jenom si to myslím, že tak bude fungovat. Mělo by to i právě použít i na doplňování vody tady v tom Cruciblu. A pravděpodobně by to mohlo jít i na doplňování vody tady v tom Witchery Cauldronu. Takže já si do budoucna udělám víc, to znamená, je to vlastně za cenu jenom nether kvarců. Nicméně, abyste to mohli vycraftit, potřebujete tu alloy smeltírnu, která není zas až tak jednoduchá na crafting. Ale mám ji, ha, a jsem rád, takže ještě si udělám pak segmil, přes ten segmil asi do budoucna budu zpracovat většinu oreček, oni jsou, myslím, o něco lepší než ten pulverizer, a pak si udělám nějaký automatický zpracování a to asi až bude nějaká kvorina, zatím toho nemám moc, takže zatím mi to stačí takhle růčo. Tak já se s vámi tady loučím, opět ten díl je delší, nicméně mám tady velmi užitečný zařízení, alloy smeltery. A děkuji vám za pozornost a u dalších dílů zase nashledanou.